Vítáme vás tady na Inovaci Republiky v rozhovorech se zajímavými hosty na téma veřejné sféry, ekonomiky a taky kultury. A právě ta kultura mi připadá v dnešní době to nejdůležitější, co by mělo zůstat svobodné. A je důležité, aby to zůstalo svobodné. Ve studiu Karel Mařík. Ahoj. Ahoj, Rubene. Díky moc za tvůj čas a možnost pohovořit. Já jsem rád přišel. Pojďme možná připomenout, já to tady dám každému hostu, ať už je to bezpečnostní expert nebo ekonom, ale co tě přivedlo vlastně k tomu rozvoji tvého talentu, k muzice, protože jsi muzikant, hraješ v několika kapelách, máš svoje projekty, vzdělávací projekt, tomu se všemu dostaneme ještě. Přivedlo, no tak u mě to bylo strašně jednoduché, protože můj hlavní obor je akordeon a můj děda i můj táta byli akordeonisti, takže začal jsem ve 3 letech hrát na akordeon. Koukal jsem mýho tátu jako na boha, když hrál, že jo. No a ve 3 letech jsem začal sám hrát nějakou lidovou píseň, to mi naši vyprávěli, tak se šli podívat do toho pokoje, co to tam je za blázna, že jo. Jestli tam něco vypuštěného nebo... Ve 3 letech? Ve 3 letech, no. No a pak jsem chodil k profesorce Ublový. No a v nějakých 4,5 letech jsem měl první koncert. Já jsem nějakou árii už. Klasik. Já jsem vyrost vlastně na klasické muzice a do dneška jako s tom vědím. Obrovský dar, že jo, ve 3 letech to si ty děti nadat botu pomalu. Já občas tomu říkám, že to je něco z minulého života ještě. Něco nesplněno, nebo... Bych se nedivil vůbec. No a jak se pak ubíral tvůj život vlastně, když takhle člověk je tomu předurčen už rodiči teda evidentně. No, takže já jsem začal dělat tu vlastní cestičku. Začal jsem dělat tu klasickou muziku, ještě než jsem šel na konzervatoř, což bylo pro rodiče automaticky, že jo. Tak jsem, když mi bylo asi 10,5 let, tak jsem vyhrál mistrovství Evropy, jako na akordeon v Německu. Tenkrát ještě východní Německo, Klingenthal. No a tam byl nějaký baron von Lacroix a byl předseda poroty Francouz. A ten mě začal zvát na festivaly do Francie. No a když jsem nastoupil na konzervatoř, jakož to bylo za totality, že jo, tak už mě nikam nepustili. Ty Francouzi mě zvali a jenom kam my tě vyšli. Jak ty koukáš vůbec na tu podstatu vlastně kultury? My jsme hodně takový tvůrčí národ, že ta kultura vlastně tvoří taky kořeny země. A jak ty vnímáš vlastně to slovo kultura? U nás slovo kultura je naprosto pro mě zásadní, jo, protože historicky, když budu jmenovat Dvořák, Smetana, Jana Čech, Ferster a tak dále, který jsem samozřejmě poslouchal. Já jsem teda vyrost, k tomu se dostaneme, ještě na jiný klasický muzice, jiný skladatelů z jiných zemí. Ale jako ta kultura u nás je obrovská a trošičku mám pocit, že možná v té klasické muzice úplně ne, ale myslím si, že trošičku jako ta hudba tady upadá, no, ta kvalita. Jako ten prostor na ty dobré věci si myslím, že v této zemi se menší a menší. Kultura teďka zažila vlastně v těch posledních 3 letech za covidu takovou velkou prověrku. Vlastně, zkoušku takovou. Zkoušku, no, takový vlastně, že se, a nejenom v kultuře, ale ve všech vlastně oborech lidské činnosti se ukazují ty charaktery a kdo jako odvahu a kdo jak jede dál. Jak ty si prožíval, možná rovnou půjdu i tady k tomu, že kultura teďka se přiznám, jako pár lidí jsem tady ve studiu měl, ale zase není jich tolik a naproti jinému řemeslu, tak kultura docela jako mlčí, no, jako když to tak člověk se podívá. Mlčí, no, já se snažím úplně nemlčet, když třeba mám tu možnost, protože samozřejmě mám na všechny ty nějaký svůj názor a můžu si udělat svůj názor. A chtěl bych mít vždycky právo si na to udělat svůj názor. A v tom mě to trošku jako mrzí, jak to říct, že já vždycky říkám, že hudba a kultura je jedna. A není to politika, je to prostě jenom to, že jsme dostali ten dar od Boha, nebo se tomu věnujeme, aby jsme přenášeli emoce na ty lidi, jako na posluchače, dělali koncerty, natáčeli alba, psali hudbu. A trošičku tímhletím, co jsme řekli, touhletou zkouškou, tak se trošičku u nás ten svět jakoby toho názoru v té hudbě trošičku rozchází. No. A myslím si, že to je úplně zbytečný. Pravdou je, že když se ta politika montuje do kultury, nebo třeba teď to vidíme u sportu, tak to není nic dobrého, že se najednou jako to je lepší autor, horší autor a teď to je docela trendy, jako, že například teda ruský autoři... Docela dobrý slovo trendy, no. Jo. Já jsem na ruský klasice vyrost, jo. Já jsem Zolotarev, Cholminov, Čajkin, to byly obrovský ruský skladatelé. Můžeme narazit na ruskou operu, což v současné době určitě není už tajemstvím, že Anna Netrebko, která má u nás vystupovat tuším v říjnu, tak já tomu říkám, hrozí to, že tato operní diva jako tady účinkovat nebude, což je pro mě úplně jako scestný, protože nejenom to, že jakým právem, protože prostě, jak říkám, hudba je přenos emocí na lidi. A tato paní je obrovská operní persona. Ale v neposlední řadě ona pokračuje v tom turné dál, že? Proč nemá vystupovat tady? Takže pak v Rakousku. No jasně, v Rakousku, Německu. No, tak my se snažíme teďka být ty bojovníci. Ta Laskala na to má jiný názor. Tenistky nepustíme, tady pěvkyně nepustíme. No, jako, je to smutný, ale člověk musí říct, že už mě to teď nepřekvapuje. Jako. Tím stylem se srdnatě chováme. Jak jsi to prožíval ale ty 3 roky ty covidu, protože tam tehdy zavřené hranice a tady v rámci celého playlistu s názvem Česká cesta, tak se snažím to dokumentovat z různých úhlů pohledu. Ale taky hledat ty východiska, jak jsi to prožíval ty, že takovýhle vlastně tak, zákaz. U mě to začalo, že jsem dělal album s Danem McCaffertym z Nazaret. Vlastně jeho poslední solový album jsem to produkoval a napsal. No a vyšlo to v Německu a když jsme měli natáčet 4. videoklip na propagaci toho alba, to bylo v březnu, kdy začal covid, tak jsem měl koupit letenky do Edinburghu, no a 2 dny před odletem všechno padlo. Samozřejmě si pokládal otázku, jako co to vůbec je, jako, ale jako svým způsobem to bylo geniální, protože díky sociální síti o tomu všemu, mám na to svůj názor, tak vlastně zavřeš ty lidi do strachu. A já jsem si, že to byla nádherná jako doba i na to. Protože doba sociálních sítí, no, jako co, jak bys to dřív propagoval? Jako v televizi, no, než by se dostal, tak jak říkal můj děda, když byla 2. světová válka, tak ani ty lidi nevěděli na venkově, že ještě skončila, nebo že už byla. A teď je to kolikrát rychlejší. Uděláš lusk a wow, a je to. Celý svět je za lůžkou, celý svět je ve strachu. To byl fofr, co? To byl, no. A takže testování, očkování, jak se tě tohle dotklo? Protože vůbec. Nešlo na pivo, že jo, jít jako bez očkování. Někde to prožívali víc, někde míň, ale kultura, je mi to trošku, teď to řeknu vlastně poprvé veřejně, ale kultura se třeba, co se týká očkování, stala dost fanatickou. Bez jakýhokoliv názoru. Já myslím, že to... u lidí, které mě to jako úplně šokovalo, protože se tvářili jako svobodomyslně a svobodomyslné písničky a indiánský chování a já nevím co všechno. Já nevím, jestli to popsat, že někdo něčeho mohl využít, anebo v těch lidech byl třeba velký strach a jim to třeba ani nemám za zlý. Jo? Každý prostě se v tom může pohybat, jak chce, ale já jsem od začátku absolutně striktně jsem na to dělal svůj názor, všechno odmítal. Jako. Já jsem tady dobrý, že můžeme mluvit o všem. Můžeme, pojďme zkusit. Já jsem vlastně, kromě jiných aktivit, tak jsem hraju ve Studiu 2. No a tam jsem posílal jeden takový ten domácí takzvaný flusanec, jo. No a odmítal jsem jako jakýkoliv testování. A když to po mně chtěli, tak já jsem prostě jako nehrál, nevystupoval. A v podstatě s Danem Landou dělám 30 let, tak si to doufám říct, že asi byl jediný a byli jsme jediní, kteří i odmítali hrát, jako když byly restrikce na lidi. Když se to takzvaně uvolnilo, jo, jakože můžou i ty neočkovaný, ale když si udělají ten test, tak můžou klidně laskavě na ten koncert. No. Bylo to strašně zvláštní. No. Bylo to zvláštní, já říkám, mrzí mě to z toho pohledu, že začala, asi to byl i ten cíl, začala velká nevraživost jako i mezi těma umělcem. A že se v tom kulturním prostředí pohybuješ dlouhá léta, tak vlastně je tam nějaká reflexe toho, že ty lidi, že teď už víme, že to očkování vůbec nefungovalo tak, jak se slibovalo. Byly to totálně podvedená nejenom kultura, ale celý národ, všichni lidi. Já si myslím, nekontrolovatelné šíření viru, zbytečný úmrtí a nárůsty v nemocnicích díky těm politickým lžím a tak dále. Já si myslím, že už to dneska ty lidi vědí a že o to víc jako přiznat si to. To je těžký, že? Něco si přiznat, říct si ty bláho, tak oni do mě narvali nějaký 3 dávky, 4 dávky a ono to vlastně bylo takhle. A věřím, že ty lidi tomu i věřili samozřejmě, protože ten strach je strašně velká jako síla, jo. Jak já říkám, co je sen mocných, to je válka nebo epidemie, že jo. No, tam jsou, že různé knihy nebo citáty, přesně tak, no. Ovládat strachem. K té kultuře já možná si teďka dovolím fakt zaimprovizovat, že bychom dali separátní otázky, protože i s tím frontmanem Nazaretu vlastně úžasný projekt, který vznikl těsně před covidem, jak jsi zmínil, ale spoustu dalších věcí, které vlastně i rodinný takový uskupení, zároveň vzdělávací projekt, takže to bych možná nechal separátně, protože víš, co mě zajímá, svoboda. Já když jsem s někým hovořil mimo kamery, tak je to frontman jakoby jedný hodně známý kapely, ale záměrně nebudu jmenovat jméno, protože tady neseděl. A on říkal svoboda, prostě jedně svoboda. Jo? Taky z toho možná dám tu otázku, jak koukáš na ten vývoj svobody slova vlastně, protože jako jsou písničky, třeba písnička Defenestrace, kapely Traktor, že jo, a další, ale tak ještě ale jiní lidi pak jdou za nějaký jako sice dost radikální a nehezky řečený názor, tak jsou na 5,5 roku zavřený, že jo. Já jsem vlastně tu totalitu zažil, že jo, ne tak, já jsem ročník 68, takže jsem ji zažil, i co jsem třeba vyprávěl krátce o té konzervatoři. A já si myslím, že teď je to, jak to správně říct, takový sofistikovanější totalismus tady začíná být. Vlastně žiješ v té demokracii, ale třeba s panem Mařík, tohle byste neměl úplně takhle říkat. Jo, takže za toho totalismu, a pozor, jako vůbec nechci nějak tady, totalismus byl šílený období a tak dále. Umírali, zemřeli lidé a tak dále, ale prostě já si stejně myslím, že ta historie je načasovaná. A manipulace s historií si myslím, že opět přijde. Říkám opět, že určitě ta manipulace musela být. Jo. Až budeme vyprávět našim dětem za 20 let, budou se nás ptát, co byl ten covid, tak já si myslím, že vůbec ani nebudeme vědět, co jim máme říct, protože ta kniha určitě nějaká vyjde, ten film se určitě nějaký natočí o tom covidu. Že? Aby se ukázalo, co si teda myslíte, co o tom říct. Kde je ta pravda? Vlastně? To bych měl scénář teda. Já bych si říkal, že Zdeňkovi trošku vyhrádal nějaký jako komedie. Protože už ty babovřesky mu teďka chápu mnohem líp, jako po tom covidovém období a všech těchto věcech. Jako. Ale samozřejmě pak je druhá stránka, já jsem díky tomu covidu takzvanému, tak jsem vlastně všechno zastavil. Teď si říkám, tak dobrý, tak co teďko vlastně? To jenom na britské scéně ze dne na den bylo 4 miliony lidí na dlažbě, jako promotérů a studia, všechno, jako to bylo fakt hustý. No ale začal jsem vlastně zhudebňovat básně Jiřího Žáčka, což se jmenuje Spověď projekt. A já tomu říkám, kdyby ten covid nepřišel, jak říkám, všechno je kvůli něčemu. Ten vesmír stejně nás řídí a já vždycky říkám, jestli chceš rozesmát Pána Boha, tak mu řekni, že plánuješ. Jo? To je skvěle řečeno. Jo. Takže jsem vlastně začal v tom březnu, tak jsem byl i rád, že jsem třeba 3 měsíce mohl být s Jozou a s dětma a tak dále. No a pak jsem začal pracovat na té Spovědi. No a strávil jsem na tom 1,5 roku. Zřejmě jsem 22 básní, vyšlo 2 album. A teď, to třeba, musím zaklepat, ale snažíme se, teď to chci dostat do koncertní podoby. Úžasný. I na Slovensku teďko jednám s jedním promotérem, protože Jiří Žáček je nestor básnický tady u nás. On prodal asi 3 miliony sbírek tady v té zemičce. Jako. Samozřejmě včetně dětských básní, což mám i na svém povídal o tom dětském projektu mým. Že každý krteček jsme na tom vyrostli, že na každém krtkovi, tak každá druhá básně byl Jiří Žáček. Že? A Jiří Žáček, co tě k tomu, jak ses k tomu dostal? Co byla tou situací a vůbec tou inspirací? Během covidu teda vzniklo. No, během covidu, já už to měl v hlavě díl. Uh-huh. Takových 5 let jsem už o tom uvažoval, ale znáš to, vždycky odsuneš, přijde nějaký projekt, tak si dobře, tak zatím počkám a udělám tohle. No a najednou jsem si řekl stop, začnu na tomhle pracovat. No. A je to, já když jsem to dodělal, tak jsem to, dneska už říkám Jirkovi, že už si tykáme, ale jsme fakt přátelé. A velcí přátelé jsou i s mým tchánem, básník a filozof, kterýho považuji za dalšího velkého nestora básnického tady u nás. Tak oni jsou přátelé už strašných let. Takže i přes mýho tchána, tak tam ta vazba byla úplně jiná než to. No. Ale já už mám vlastně, Jirka Žáček má třeba na ose výhradu, že nesmíš zhudebnit bez jeho svolení nic. Já už mám teď výhradu, že cokoliv zhudebním, tak on to jenom pošle na osu. Takže to je krásný. No. Já když jsem mu přinesl hotovou tu Spověď, tak mi pak psal asi za 20 dní, že mi strašně děkuje, jsem se do toho pustil. A že je šťastný, že jsem mu 20 dní každý večer krásně usínal. To je pro mě větší dar, než kdyby mi někdo řekl, prodal se 1000 kusů toho. To je skvělý. No. Čemu už taky věřím, jo. Tomu projektu hodně věřím, protože a všechno má nějaký svůj čas. Já věřím, že prostě to obecenstvo si to jako najde v tu prvou chvíli. Já nechám teda ještě chvilinku ty otázky na tvoji tvorbu stranou, protože tam toho je víc. Vys Nazareti, vys ten projekt vlastně pro školy. A tak to v tom samostatném videu potom spousta inspirace i pro diváky a lidi, kteří třeba mají možnost něco ovlivnit ve školách. A zůstanu ještě aspoň 2 otázky tady v té první části u té společenské situace. Jak to vidíš vlastně dál v tom, že se z mého pohledu, že dělám hodně těch rozhovorů, tak se jako prohlubují takový ty příkopy názorový, že chybí ten dialog, každý si vybral jednu pravdu, za tou si stojí a nic mezi tím, jo, a bohužel teda i naši zástupci, kolikrát členové vlády, když vidí nějaké vyjádření, tak to je opravdu radikalizace, že jo, jedné pravdy. No jasně, no. Já si myslím, že jak tomu tak zvaná ta druhá strana, za což teda beru teď třeba naší vládu, nebo... Já ani nevím, koho označit, jo? Protože když tak člověk se podívá na ministryni obrany, tak... Cítím tam větší, jakoby... Každý má právo na svůj názor, mám právo na svůj názor. A jestli mám nějaký názor, tak prostě přeci hned nebudu nějak označovaný a i třeba hanlivě. Nemusím to být já, může to být kdokoliv z mého okolí, tak to přeci jako není svoboda slova, to není demokracie. Kde teda ta demokracie? Kam zmizela nebo kam se upíná ta demokracie? Co je dezinformace? Co to je vlastně? Víme odnikat informaci pravou o něčem? Kdo nám ji sdělí? Ještě ve chvíli. Média. Kdy ta nejistota u obyvatel a i u těch lidí, kteří pak chodí na ty náměstí, tak vzhledem k tomu, že spousta z nich umí jazyky, ověřují si věci, tak vědí, že ty dezinformace kolikrát byly z těch oficiálních míst, takže ta podkopaná důvěra v tu společenskou smlouvu je prostě oprávněná. A ty jsi byl takhle někdy jako v těch, vždycky Mirek, co tady za kamerou, jak říká, ale ty bys toho měl plnou mikinu, plný tričko, no, protože to děláme ve 2 lidech, natáčíme Inovace Republiky, ale nálepek máme jako na 2 tašky pomalu už. Hele, já to možná ani moc nevnímám, protože tím, že dělám muziku, což je, jak říkám, já dělám hudbu a je mi jedno a nechci řešit hudbu jako politiku a nechci, aby mě někdo diskriminoval, že někde nemůžu hrát, nebo nemůžu říct o někom, že je skvělej a je z téhle země nebo z téhle země. Mně to přijde úplně scestný. Protože, jak říkám, ta hudba je na světě jedna. A je to přenos emocí a je to, že ten tvůj talent, který jsi dostal do vínku, tak prostě chceš přenést na ty lidi. Co se dělalo historicky? Lidé šli na pole a zpívali si. Byla válka. Co lidi dělali? Zpívali si. Aby takzvaně přežili ten strach, aby přežili tohleto. Když máme teď strach, tak co bychom měli dělat? A lidi mě mají... Zpívat si. Ano, můžou mít lidi strach z covidu, z nějaký války. No tak přece co jim nejvíc pomůže? Hudba. Kdekoliv na světě. To byla hezká demonstrace. Jenom si zpívat, že? Já jsem už jako si říkal v hlavě, že bych chtěl udělat koncert lidových písní pro lidi. A pojďte všichni prostě umělci, pojďte všichni zpěváci, zpěváčky, kapely. Pojďte se potkat na jednou pódiu a zaspívat těm lidem. Lidový písně, my jsme lidový národ, že jo. Já jsem vyrostl na lidový písničci. Díky mým tátovi jsem v 8 letech hrál 250 lidových písní na akordeoní. Jsi zapamatoval? Jsem musel to umět, že to bylo. A vždycky, když jsem hrál s tátou, tak jsem se ho ptal, tati, a co hrajem? On říkal, dédur. Já jsem setinu vteřiny, bych připravený na to, co hrajem. Karle, poslední otázka v téhle první části, kterou tady v rámci toho průzkumu takového, jakéhosi takové laboratoře těch myšlenek dávám často. A to je, že strachy, sám jsi to tady několikrát zmínil, všechny ty nejistoty, strachy, no tak to je plná média, prostě kde kdo se baví o všech těch prostě rizicích, ale taky ty příležitosti, najednou něco tvořit, dělat jinak, jo, podporovat vlastně úplně jinou energii. Jak to vidíš ty, rizika versus příležitosti pro vývoj společnosti? Protože tady před chvílí byl host, který říkal brutální věci. Já ti musím říct, možná se správně nazval jsem v tomhle až jako uchylný, ale mě úplně jakoby nabíjí, když můžu udělat nějak, si správně nazval revolta, ale že můžu, že vlastně někdo by mi chtěl něco vzít, o to já víc to chci prosadit. Pravý opak, tlak, no jasně, proti tlak. No jasně. Jasně, že. To ještě nepochopili teďka. To dává logiku. Jakmile se toho začnu bát, tak co přestanu dělat to, co dělám? Já to přeci nemůžu, naopak, mě to musí nabít. Strach společnosti je vlastně odrazem strachu těch, který nás vedou, ne? No jasně. A když přestaneme mít strach, no tak... Jedna věc, strašně se mi líbilo, jednou řekl Jarda Dušek, řekl nádhernou větu. Ježiš, s tou rakovinou? No, to ne, ale tohle bylo hezký. Tohle taky nebylo špatný, aspoň se o tom baví celý národ, promiň, že tě přeruším. Představte si, že by se na 5, na 10 minut všichni lidi na celém světě měli rádi. Dovedete si představit, co by to s tou planetou udělal? A paní mrazilo v té chvíli. Na 10 minut. Na Love Planet tomu říkalo. No. On jednu dobu byl takový festival, ale on by to chtělo jiný pojetí Love Planet. Ale ty na to máš projekty, na té prostě bázi pro školy a tak, tak se na to těším, že to rozebereme vám divákům a přiblížíme mnohem víc tvoji tvorbu, protože tady jsem záměrně to chtěl udržet i u tvojich názorů na to dnešní dění, ale důležitá je ta inspirace a to, co je přenositelné dál od srdce k srdci, od očí do očí a to ty děláš hodně. No. Tak jo, já to samozřejmě ne náhodou mi přišly do cesty, jak už jsem se zmínil, Jiří Žáček a můj tchán Josef Peterka, jako dva nejstoře největší básnický. A i jako si rozumíme po všech stránkách. Tak jsem vytvořil už v roce 2006 projekt Škola písničkou, což je zhudebněný vlastně básně Josefa, jeho tchána. Pak jsme udělali ještě 2 Škola písničkou s Žáčkem, kde už jsou básně i Jirky Žáčka. A v podstatě já jsem to měl v sobě takovou s Kristínou, s mojí ženou, takovou výzvu jakože se musí něco pro ty děti udělat, jako, protože nechci jmenovat, ale byly tady a jsou projekty, které takzvaně jenom blbnou hlavou těm dětem. Za prvý. Za druhý já úplně necítím, že by moje dítě v 6 letech mělo poslouchat Rammstein, třeba řeknu. Věc je k té hudbě, věc je k té melodii, k tomu slovu. No a Škola písničkou, to je asociace škola hrou, Komenský, že jo? Jo, tam mě potěšili, jsme se viděli poprvé, no, že jsi to zmínil taky. Takže vlastně ten jasný záměr byl jakoby zpestření hudební výchovy na prvním stupni základní školy. Když jsi zmínil Komenského, tak mi to nedá, jak ty vnímáš ten jeho odkaz, protože já tady kolikrát jsem zmínil, že Komenskýho je plná republika, náměstí, školy, ulice, ale kde nic, tu nic dál, jo? Že ten odkaz vlastně většina občanů vůbec netuší, co psal, čím se zabýval. Já doufám, že se toho nebojí. Přesně tak, se bojíme kde čeho. Doufám, že tohle se nebojí. Tak jo, tak Karle, moc děkuju. Budeme rádi za sdílení téhle první části a o Komenským, tvorbě a vlastně všem dalším se jdem bavit v samostatném videu. Tak jo. Díky, budeme rádi za sdílení, veškerou podporu a hlavně svobodnou diskuzi. O to v dnešní době jde nejvíc. Podporujme svobodnou diskuzi, ať už je to na jakékoliv téma. Mějte se krásně. Díky, že jste s námi, díky.